Tak. Ahoj, budoucí Katko a Alexi. Něco bych vám chtěli vzkázat. Toto video je určeno pro Katku s Alexem, který už mají dítě a který jsou hodní a nefetujou. Takže dětka, vůbec o nic nepřicházíte. Jo, jakože vzpomeňte si na tento den. Neříkám, že je to úplně na hovno, ale není to ani nic super. Takže jako, fakt to nestojí za to, jo? Jenom, aby vám to nebylo líto. Jo, pusťte si tady to video, podívejte se na něj a řekněte si, vždyť vlastně o nic nepřicházíme. Protože jo. Jak si hodně dlouho nedáte, tak vám určitě bude se honit hlavou. Ježíš, to bylo dobrý, blablabla, hovno ne, dobrý. Ne, ty si vzpomeň, jak ti vždycky bylo špatně, jak jsi myslela, že umřeš, jak měla tlaky na hrudi a bylo to hnusný. No. Fuj, a už to nechceš nikdy zažít, protože přesně si tak. Vždycky říkáš, proč si tak ubližuješ. Tak. Ano, přesně tak. Jo, takže toto video je určeno pro vás a... co bych vám ještě tak vzkázal, co by vás asi mohlo zajímat? Máme kluka nebo holku? No, co máme? Co máme? Už vidím, jak to... se teď smějem na to. Blbci, že? Máme malýho Alexe? Co? A nebo máme malou Miu? Miu? Doufám, že malýho Alexe. Doufám, že máme dvojčata. Dvojčata ne. Po jakožky jsme? A však to víte, kde jsme, ne? Všech jste to zažili. No, a už jste dávno pryč. A zajímalo by mě to... Kde budeme bydlet? No, kde budeme bydlet. A kde vlastně to... A víš, co bychom si ještě mohli to... dejme tomu, že se na to budeme dívat za třeba rok a půl. Jo? Takže, co bys za rok a půl chtěla, abys jako nějakým způsobem docílila? Ježišmarja, teď já budu doma a budu mít dítě. Já to chápu, ale třeba, já to nemyslím jako v práci nebo to, nějakým způsobem, co, chápeš? Jakože třeba bych řekl, tak mám psa. Tak jenom to, že a... budu máma, ne? No jasně, budu máma. Ale já to myslím tak, jakože třeba kdybys měla psa, tak bys si řekla, doufám, že za rok a půl se tomu psu budu věnovat víc, chápeš? Ale takže, tak jako já nemůžu vůbec srovnávat současnost a to, co bude za rok a půl, pokud budu máma, to je jeden z největších kroků, takže mě to naprosto stačí. Mě stačí, když je za rok a půl budu naprosto skvělá máma. Tak jo. A to je všechno. Dobře, a ty negře teda. tak samozřejmě v práci nějaký větší posun a s nějakým kapitálem. Bys už nemusel řešit ty skurané faktury a mohl vyplácet lidi, když ti 3 měsíce nezaplatí. Nějaký velký zakázky, stabilní tým, tak 20 lidí. Dál asi bych chtěl nějakým způsobem začít řešit ten barák. Takže za rok a půl nejspíš, aby už aspoň byly základy, jo? Je ti to jasný. Možná to. Možná trošku pomoct mámě víc. To je celý. Takže asi tak nějak. Jo a doufám, že ta obecka klapla. A že už tam bydlí ségra třeba. Jo a zkus mě někdy toho nechat. Jo? Si tě podám. Moje mladší já si tě najde. Já. Ne, že to neuděláš. Jo, vole, tak nebuď blbej. A jestli máš nějaké myšlenky, tak si vem myšlenky od tady toho Alexe, co natáčí to video a budeš zase v pohodě. Jasný? Mrkám. Akorát, že mám brýle, tak to nevidíš. Tak jo. A doufám, že mám uměli prsa. A doufám, že to mám aspoň 90 kilo. Kurva. Uměli prsa. Jestli nemám 90 kilo. Ať si má tačka s čím hrát. A jestli nemám 90 kilo. Tak si to video ani nepouštěj. Tak si to video ani nepouštěj, přesně tak. A my se nejhorší, my jsme to řekli na konci videa, takže se ho musí celý pustit, aby se to dozvěděl. No tak jestli... No my jsme chytří zas. No, tak jestli si to pustíš debile a nebudeš mít 90, tak to vypni a dodíváš se na to, až těch 90 budeš mít, jasný? To jsem rád. Jinak, já tebe broučku a pro... Připomenutí, dnes večer jsme byli na Elektře, pak jsme byli u Sistra, pak jsme šli dom a ty jsi tady celý
nevím, asi tak 3 hodiny ráno šuroval a nevím, co opravoval, všechno, co šlo. Jo, ale jako ta terasa aspoň trošku už vypadá k světu, jo. No a škoda, že už tady nebydlíte. Blbý, co? Mrtvá, že? Sranda. My se budeme mít líp ještě. Já vím. Tak jo. Čau, děcka. Ahoj.